dochytat na Method Feeder s pomocí paletek Method Feederových od Infinity. A teď vám ukážu, jak se je připravuju. Jelikož se chystám na noční feeder, tak chci to zvolit do takový masový chutě, do silný masový. Soustředit se na tu větší rybu, jak se nebude se na toho většího kapra. Doufám, že přijde nějaký slušný krásný tloušť. Možná, že se posledně dočkáme i nějakého sumce. Doufám, že aspoň menší velikosti, jak mě zničí feeder. No a jak se míchám peletky? Takže jsem si připravil nekonečnou oliheň. Zasypu se tak do misky, dělám to ještě zvlášť. Jo, tady nám ještě krásně zbyde v balíčku na další použití. Potom to trošku dochutím česnekem, který jsou silně aromatický, je to fakt síla, takže poměr 3 díly těch olivní zhruba a 1 díl těch toho česneku. Jo. Pak jich tam nebudu dávat moc. Trošku možná ještě, jen takhle chce. Vypadá to zhruba nějak takhle. No ani to nádherně teda. A to ještě nejsme u konce. Teď ze starých zásob tady mám booster oliheň. Takže potřepu. Takhle to tam. Je to vidět trošku cmrdnu. Tak. A ještě to není všechno. Hlavní složka má nejoblíbenější tekutý játra. Takže potřepené. No ty jsou teda. Ty táhnou. Takhle to tam naleju. Takovou krásnou polívčičku mají z toho. Jo. Zakryju. Hezky zamíchám. Tak, teď nám to vyteklo i ven těma dírkama už. No, takhle to vypadá. No, pokusil jsem se ochutnat. No, je to fakt bomba. Já. No a na závěr ocelán bento smoučka, nebo nějaká rybí moučka. Záleží na vás. Trošku to zasypnu, tak to má grády. A teď už to ochutnávat teda nebudu, no, ale zasypeme. Zhruba tak 2-3 polívkový lžice. Tak. Krásně to budou. Zase uklidíme do zavíracího pytlíku, ať nesmrdí. Šoupnu do krabice, protřepu znovu. Připravím si mezi tím pruty, až to udělám. No se ty paletky krásně odleží, nasáknou. A budou akorát. Jo, vždycky si míchat krmení dopředu, to je základ. Takhle to vypadá. A buďte rádi, že to není cítit. Je to fakt síla. Tak, to by bylo o peletkách. No a snad se podíváme na nějaký ten lov. No, já se jdu umejt a zatím se mějte. Ahoj. Tak jsem se šel vyzkoušet ty namíchané paletky. Jak jsem říkal, nekonečná oliheň s česnekem. Zalitý dipem, nekonečná oliheň. Tekutými játry a posypaný bentosovou moučkou. Na háček kapří nugetka N1.
zhruba 10 minut po náhozu přišel takovýhle nádherný tloušťák. Odhad tak kolem 2,5 kg. 55 cm jak vyšitej. Nádherná ryba, nádherně bojoval. Vzal si i přes brzdu. Jo, tady je vidět, že ty smradláky prostě a to hrubší krmení ve tvaru peletek opravdu funguje na větší rybu. Jo, to jsou přesně ryby, kvůli kterým sem jezdím. Tak opustíme a půjdeme na další. Space, no space. Hey, kappa, kappa, hey, kappa, kappa, hey. Jetzt ist Twitch Chat Anarchie. Hey, kappa, kappa, hey, kappa, kappa, hey. Nieder mit dem Bot-System. Hey, kappa, kappa, hey, kappa, kappa.